Ahoj lidi. Změna plánu s těma kalendářema. Jak jsem měla jak jsem si měla otevírat ten od Bali. Pardon za toto, ale měla jsem se odličit, hned se půjdu odličit. No tak od té Bali nebude se to konat, dala jsem to teď, protože jsem si tam četla, že co tam bude, ne, tam jsou samý krémy a nevím co, takže mě na plánu. Teďka vám ukážu i ten třetí. Takže tento budeme otevírat, s tím počítejte. Pak, nakonec jsme koupili tady tento, jsou tam tady ze zádu, máte nakreslený, že co tam všechno je. Jsou tam dva štětečky, který nechci, takže a teďka ten třetí mi mamka objednala na Temu. A ona to přišla, pane bože, pomoc! Je to tak. Že asi tak. To jsou všechny kalendáře, to se budeme otevírat. Že asi tak. Čau.